itself. I'm out of Frost City. We're in Calabivai right now. Can you show them the festival? Can you tell you the festival's going on? Look at that big international film festival. Beautiful here right now. I'm telling you, with my homie, you know what I mean? Come on. Ahoj kluci, holky, fanoušci českého rapu. Všichni vás tu vítám na Karlovarském festivalu. Jo, je to tu bomba, krásný. No ale nic, spojili jsme se s váma jenom proto, aby jsme vám řekli pár věcí. Ty Logic, ano ty svěňáku jeden. Na co ty si hraješ, kdo ty si, co ty si za gangstra? Ty jsi velká svině, ty jsi krysa, ty jsi mrtka vyjebaná. Víš, kámo, já nevím, já teďko poslouchal tvůj rap, protože nějaký debílek, to já ho hned vyhodil samozřejmě, mi pustil tvůj rap a já slyšel to. Ty si hraješ na moc velkýho frajera, kámo, ty chceš reprezentovat naše město, ty si hraješ na gangstra. Pamatuješ si, kamaráde, jak jsem tě chytil tam ve starý roli? Nepamatuješ si? Možná, že jo, Ládík, pamatuj, že to víš už, kamaráde. Maďar mi říkají, Maďar. Chytil jsem tě tam, ty si natočil track na Karlovy Vary. Sračky, kámo, sračky, pamatuješ, co jsem ti řekl? Sundej boty, ty chceš Ameriku zažít, ty zmrde. Klepal ses tam jak kundička. Kámo, dobře. Víš, nemám rád kluky, co si hrajou na gangstry. Vy zmrdi, takovýhle zmrdi, jako si ty kazíte český rap. Proto tady nikdo neposlouchá rap český, protože vy svidáci si hrajete na frajery a přitom máte love od rodičů. Máte love, to my jsme kluci z ulice. My tady žijeme, my tu ty love děláme, vy jste krysy. Pamatuj si dobře, tam jak jsi se klepal, to bylo hovno, kámo, protože teď se vkládám do českého rapu tady s mým kámošem o tom Ferocity. To je Karlovarák. Sice Kanaďan, brácho, ale krev je tady karlovarská. Ulice, brácho, basa, love, pamatuj si. My jsme gangstři, my, kámo. My jsme si něco zažili, ty jsi krysa. Krysa, která má love. I tell you something, Logic. It's like this, man. Co je to slovo? Pohádkový raperži. And to je co ty seš. You're a fucking pohádku. And I tell you one thing, you're not a gangster. Look at my fucking neck. You see that shit? I'm Calavivari, motherfucker. And I'm telling you, you got problems right now, man. You got big motherfucking problems. Because you ain't no fucking gangster. If you want to test me, if you're a gangster, then let's do something, man. Fuck rapping, fuck whatever. I want beef, real beef. You understand what I'm saying, you fucking faggot? Don't represent the city. You wanna keep representing Calavivari? Then you get a fucking problems here. I dare you to do an Izzo show here. I have no problem, man. Whatever you want to do, get at me, motherfucker. You know what I'm saying? You're a bitch. And like, you know what? I don't give a fuck. I put Candyman will fucking demolish you lyrically. And then like, I don't even understand how people even listen to you. Okay? Like your shit, your text, like buddy, I can out-rap you any motherfucking day of the week. Any day of the fucking week. You understand what I mean? So this is how it is. Nova Era Logic. Get at me, you fucking bitch. Nova Era. Takhle se zahání, takhle se to zahání, Loči. Už mu nedělej, brácho. A jde pryč. Šíří! Piti paldy! Nesmíš! Zabou! Kámo, na jeden metr ke mně a hned píša. Chybno. Víš, nabodnu a prosím. Maďarsku. Mám to tady, kámo, je to tady. Dobrá, no.
Poslouchej ty mršino! Zežu! Až přijdeš! Beru lome! Tvoji trávu! Všechno žeru! Šukám tvoje mámu, sebru tvoji trávu! Tak co je u nás ve varech? Útočím! Šukám tvoji mámu, útočím. Beru tvoji trávu! Fuck gangster, fuck gangster!